v tímto představě tady nebude na žádný dobrý rozhodce. Jinak si to otestujeme. Koho bude bavit drum and bass? Dobře, dobře, dobře. Koho bude bavit R&B? Dobře, dobře. Koho budou bavit vánoční hity? Dobře, dobře. Koho bude bavit retro oldies? Dobře, dobře. A koho bude bavit dansat? Takže hrajeme a prostáme. Vypni to, jdeme na bar. Jinak, pokud jste v dlouhé době a poslední době neviděli náš tým, tak se tady představíme. Ty bláho, kočky, ty spadrouky. Dobře, vítejte mezi náma hráči. Báro, předat ty mikrofon. Hraní moderátorka Bára Pučozová. Dobrý večer. Já se jenom tak říkám. Dobrý ráno. Mě hrozně baví Bára, když mluví jako třeba směrem na mě a je na vás to točená zadky. Ono to ty... Otoč se zády, počkej. Zkus to, Bára, nebo bokem, takhle. Ale oni o tom tak ráno hodně. Bára, mohla bys mluvit takhle? Řekni ahoj. Ale víte co, jděte do kodě. Jo, dokojí. Super. Díky. To jsi vždycky přál. Další člen našeho týmu. DJ, moderátor, Honza Brůcha! Taky zvláště, jak už tady řekli moje kolegové, kolegyně teda ještě jenom jedna zatím, tak je nás tady zatím pomalu, ale to všechno dorazí, máme informace, že dorazí dále z Vietnamu a Číny a tak podobně. Každopádně, já jenom, co jsem to tady tak pozoroval, jak přišel Tom Herbert na pódium, tak vlastně ustála čepice. A on v tu dobu se chvilku předtím koukal právě Báře na zadek. Takže to je úplně jasný, že jo? Jo. Počkej, zkusíme to. Báro, ukážeme to. Já ukážu Báru, jak mi je stále pevně vysí. Tak, Bára zavrtí. A je to nahoře. A to je ono. A o tom dneska bude krásný večer. Jinak z našeho týmu dáte určitě i odpolední moderátorku. Tomé, předej prosím Mike. Já si teď můžu, je to z patrouky, já nevím přesně ty jména. Adela Jirkalová. Adela Jirkalová, vítej, ahoj! Uči mikrofon, co tě to řekne? Dobrý večer. Já mám na vás otázku, máte s sebou mobilní telefon s foťákem? Ne, to nikdo nemá. Můžete je ukázat a můžete s ním vyfotit, já bych chtěla vyfotit hezký pozadí. My jsme to zkoušeli dávno na hudě. Takže hezké pozadí a já.